Ten hadr dolů, prosím tě. No. No počkej, sudej si tohle, to je fakt hezký, protože když se podíváš do těch obrovských dur, jak ono bys to potřeboval porovnat se sérií, ale tohle se třeba... Je tam vidět kulové, když mi neposvítíš. No tak přátelé, mám tady super krátký video, jenom mi bylo líto to nenatočit, protože Michal říká, no tak tam posvěj, dobře. Ještě víc. No jo. Jo, ventilový kanály, s tím jsem si užil hodně na NTU. No každopádně, čau, Michal říká, hele, tady to má toho označení MED, to dělal ten správný chlápek, to je ten závodní motor. No tak jako jednak prostě pohled na HT motor je vždycky krásný a čeká vás asi pár videí, ale na kanálu Milu auta, jo, o těch závodních midgetech. Kam jsi mi utek? Pro pivo, jo, pro pivo, jasně. No, taky budem trápit tohle Enfieldáka asi někdy společně. A mám tady hlavně začátek projektu. Nebo vlastně trefil jsem ho v půlce. Kluci během jara, ještě když jsem se zotavoval ze zimy, zašli přestavovat tuhle tu hondici. Bohužel už ji nemám jako v původním stavu, protože ten původní stav jsou samozřejmě 80ky, crazy nějaký kapoty velký a tak. Ale přinesu vám informace o tom, jak to probíhá dál. Co bych k tomu víc řekl, nechci vás zdržovat, protože vím, že koukat na zlouhavý videa je otravný, takže tímhle končím. Mějte se hezky a řeknu vám víc k tomu příště a těším se, až tenhle motor bude Michal zabudovávat tam, kam patří. Teda. Hele, necháš mě svíst tý káře tvojí? Když budeš hodnej. Já jsem hodnej. Tak napište mu do komentářů, jestli jsem hodnej nebo ne. Mějte se, čau. Ahoj.